Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska budeme hrát hru Just Die Already. Já slumím trochu zvuk. Tak, trošinku. Jo. Tak, já jsem to ještě nehrál, takže vůbec nevím, ale myslím, že tahle hra byla, že jsem tam musel odkliknout, že je to od 18. Takže asi něco, nevím, fakt nevím, co to je. Je to stažený z Epic Games, je to tam teď zdarma, myslím do 5. května, tuším, tak nevím. Tak rovnou dáme teda play, uvidíme, já se napiju ještě. Tak. A dáme play. Je to v angličtině, nevím, jestli do toho dostanu kiškera. A ještě jsem to hrál, takže vůbec nevím, ježmarac, to je Stanislav. Velmi lucky Kamala. Tak dáme tohoto. Ha. Co, spinkáš? Tak. Ježi vás. Krát je taká, ha, dobře. Jo, to je ten respawn X, a co to je? Je to on, to je jasné. Dobře. A mezenkem skáču. Dobře. Když mi rád jste. Sakra. Co to je? Sakra. Žmrá. Žmrá, to mě zabije, tyjo, linčka. SOXku. Jo, tady ten klíč nějaký. No. Skrá, tak Ečkem. Jo, Xkem, jasně. Tak. To by mohlo. Jo, to je kráka. Yeah.
Nějaký gumovej. Žvrc to bylo. Křepa. To musím zase... Ne, musím. Že to je nějaká ovce. Šíp. Dobře. Jo, a tady je... Ne, to jsem nechtěl. Evidentně. Posářet nějaký, dobře. Že to jsem já. Sakra, jsem kouzl na tím oleji nebo té nějaký. Žmará. Dobře. Že já jsem bez nohy. Bez nohy. Sokratstvě. Já jsem bez nohy. Ty fola. Se musím dostat. Pozor, abyste kluznul, dobře. Ale nech mě. Zkracuji. Prosím. Sakra, musím si přečíst, o čem to je, protože mě to aj docela zajímá. Já se asi, co jsem pochopil, tak se mám dostat teď z toho bytu. Každý chybný krok znamená smrt, asi evidentně. Našel jsem klíč, takže jsem se dostal... Nebo ještě zkusím. Zkusím ještě. Akorát sakra. Tohle to je hrozné, tak dám jich zkoště. Já tady nějaká slepička. Nebo co to je? Zkusím. Sakra, ty jsem... No.
zmizela. Jsem jí jako... A to je co? Nějaký guláš, tyjo. Simbeř na you never fall for long. Tak. Píče, teď jsem mi nic neudělal. To je nějaký domov v důchodcu nebo co? Hit C. Ty píky. X kvadrát. Hit C to je. Jo, takhle. Jo. Ne, jsem se přemátl. No, dobře, tady to ukončíme každopádně stejně. Tak jo, tak pokud vás tahle ta zvláštní hra zaujala, tak samozřejmě se můžete stáhnout. Je to teď do tuším 5. května zdarma na Epic Games. Normálně to stojí, teď nevím, jestli 400 tam bylo, nebo tak nějak. Nevím, o co jde, já se rozhodně podívám, protože mě zajímá, o čem je ta hra. Ale přijde mi, že prostě jo, člověk v nějaké místnosti nebo někde a máte dostat z bodu A do bodu B a je to podpořeno takovou logickýma hádankama a takhle. Nevím, já jsem schválně to podívám, ale je to zajímavá hra, nenáročná. Jak říkám, X-kem se respawnete, mezi rynkem skáčete, kvečkem, myslím, nebo ečkem sbíráte věci a pak šipkou prostě bucháte a takhle. Zajímavá věc, zajímavá hra. Rozhodně mě zaujal, ale myslím si, že to bude taková spíš blbůstka, takže fakt nevím, co a jak. No tak jo, díky moc, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě a určitě obdě se vidíme. Zatím ahoj.